Čau lidi, já jsem Kalixtros a vítám vás tu hry Vietcong 2. Dneska se podíváme už na, myslím, že už 12. část. A teda z té mise katedrála, kde vlastně minule jste viděli tý hodně failů, no, tak snad. Myslím, že to je katedrála, ano, je to katedrála, jo. My jsme teda skončili, no, tak se na to teďka podíváme. Snad už dneska ty faily nebudou, no, uvidíme, doufám, že jo, teda doufám, že ne, takhle doufám, že jako nebudou, no, uvidíme, snad ne. Jinak teda, když se vám to videjko bude líbit, zanechte like, koment, nebo nějaký odběr, teda. Pokud ovšem budete chtít, záleží jenom na vás, no, to říkám furt, no, ale dobrý. Tak, nech se nám to teda načte, tak se do toho pustíme, snad teda, jo. No a super, dobrý, načetlo se nám to dobrý takhle. Ještě jsme zase tady, takže tady musíme teda odsnajperovat, nebo prostě oddělat. Ale jestli se do nich trefím vůbec. Zkusíme nějaký dobrý místo, jo, nice, pěkný. Hetka, dobrý, nice. Já jsem nezmizel míření na chviličku, hej, tak to je krutý, mě zmizela celá zbraň skoro. Skvělá práce, jsme jich zachránili. Rychle za mnou. Dobrý, takže OK. Kubr. Dej mi náboje, teda ženy stane živ, no vlastně. Už mi ošetřil, dobrý. Nevadí, běžte do háje. Oh my god. Běžte. Dobrý, jdeme. Takže. Jdeme sama teda tady, co tu se nám to teda povede konečně, bez nějakýchkoliv failů. Joj, to babička. Tak, dobrý. Já tam radši jsem granáty, protože vím, že to je celkem nebezpečný být u toho kulometu. To nejde Větnamcům oni, u toho kulometu bejt, mně to nejde vůbec. Dobře, nice. Pošleme jim naproti nějaký olovo. Připravte se, palbu podle vlastního uvážení. Haha, moje granáty jsou vždy po ruce a vždy každýho zabijí. Já chci pni. Dobrý, je mrtvej, nice. Dobrý, jdeme dolů, tam jich teda bude asi teda zřejmě dost, tak já tam se jenom hodím, pokud se tam trefím, no dobře, blbě. Stává se, tak ještě jednou. Jo, on je tam, ano jo. Asi jsem to hodil, blbě, nevadí. No, to není. On tu není. Dobrý, jdeme dál. Starejte se o ně. Otevřete je. To sklep. Zkusím to vzít jinudy. Kobr půjde se mnou. Kobr, dělej, pojď, jdeme do sklepa, hej. Kde mama zase je? Kobr. Doktora, dostal jsem to. No dostal jsem to, no tak mě ošetří. A uhni se. Pane bože, pojď, pojď sem. Kobr. Dobrý. Tak, nice, takže jdeme dolů. Jdeme tam vyzabíjet nějaký ty Větnamce. Tím to nic není. Dobrý, jdeme dál, tady další dveře otevřeme. Jo, vede to dolů. Tady to už je jak z Vietcongu jedničky. To je mrtě podobné. Aspoň něco. Hele, jsem jí požraný. To znám na spaměť. Škorpion, nice. Tak to beru, dobrý. Zas to hubí. A oni se mi. Padíme na něj a jdeme. Jdeme sama nahoru. A padíme ty ožrali. Další zásobník, nice. Aspoň že tak. Jsem si lekl, že budu bez zásobníku. Další zásobníky už ne, jo. Dobrý, jo, jdeme Kubr. Pojď. Zjistě huby. Tak, a jsme venku. Jsme u TZ, tady za chviličku někde. Ano, tady, nice, jsme tady. Hej, oni už tady jsou, jak to? Jsou svině. Kapitáne, kde se stoulal? Dal jsem si s komoušema do nosu. Škoda, že jsem u toho nebyl. A teď ten reporter tady fotí. Pane, ten člověk, pane bože, to je hrůza. Dva přežili, ne tři. Francouz jako rukojmí? Kde? Tamhle, v nemocnici. Řekněte mu, ať nás tam dovede. Ukažte nám, kde je ten francouzský kněz. Dobrý, takže oni tady vzali nějakýho jako rukojmí francouzského kněze, takže my ho jdeme zachránit, no. Dobře, takže jdeme. Hrajem hoši, jdeme. A on to tady otevře, Ne, nebude to tady otevře,
Rozbrdáme výlohu. Já nejít tam. Já bát Vietkong. Nevadí, vyřeším. Aha, že ukázky, no. Dobrý, takže tohle bychom asi dokázali zřejmě. Tak, co dál tam myslím? Myslím, že tady budou to na ty kanály. No jasně, jo. Jo, jsou to ty kanály, takže teďka pojedeme jakoby spíš na těch lodích po té řece a tam se dostaneme dál k tomu baráku a takhle. Teda, až se nám to ovšem načte. Super, dobrý, že ukázky nepotřebujeme jet. Hej, co já? Jo, dobrý, to ono. Uňová řeka Hue. 2. února 1968, Dáme mezerák a vidíme celou loď. Dobrý no, ale takhle to lepší. Cipněte. Dobrý. Nice, zabili jsme ho. Je. Tak co? Hej, tak to je krutý. Dobrý no. My tam se už žádnou mrtvý, jo, tamhle ta loď, tak tu zničíme. Jednoduše rozstřílí těch sudů, jo, dobrý, nice. Vybuchli, tamhle to rozstřílíme. Dobrý, nice. Uděláme tady trošku bordel, aby na nás vzpomínali v dobrém. Cípňata, dobrý, všechno rozbito, hej. Hej, ty sudy, to jsou něco jako miny. A to musíte rozstřilovat, protože pak vám to může nějaký mrtvý ubrat. Auto, sakra, zabijme ho. Pojď. Nepodařilo se mi ho zabít, nevadí. Cipněte. Bastardi. Cipni, dobrý, nice. Pojď tam další. Dobrý, nice. Tím zabito. Také obrněné máme. Takže tamhle nikde budeme už. Sakru, jenom zničili loď. Cípni, to auto musím zničit. A Vietnam chci být, a já zabít. Jo, nice. Dobře, jožiš, sakra, dobrý, jen tak tak. Mohli jsme být taky mrtví pěkně. Cípni, dobrý, nice. Saka, tamhle na mostě jich je tam dost, tak je zabijeme, pokusíme se. Ne, to tak, cuka. Jo, dobrý, zabili jsme ho, hej, tamhle, ty ho. Jde nás dvě autíčka, jo, jo, dobře, nice, pěkně. Ah, cipněte. Tak, takže ty ne, vlastně tady, tady jo, tady vlastně budeme ubej, tady budeme. Vietnamci skurvení. Ah, cípněte. Dobrý, nice. Ježiš, tady další. Cípni. Hele, to auto nechce bouchlo, no, nevadí, jasně, že jsme zabili toho Vietnamce. Tak. Počkej, kamera, když se máme otáčet, ne? Hej, kameramáni, no, joha. To se otáčíme. Aligátor 2, jsme pod palbou děl na zdech. Jedna loď zničená, míříme se schovat na břeh. Přepíná. Rozumím, Aligátore 2. Chce zničit děla, jinak se nepohnete dál. Jste v tom sami. Nemůžeme vám dát dělostřeleckou podporu. Přepínám. To je pěkně v háji. Centrálo, Aligátor 2, konec. Přes to tělo nemáme šanci projít. No to ne, no. Zničili most, co blokuje cestu do kanálu a tudy projeli. Jasně, zničíme most a pojedeme druhým kanálem. Velice skvělý nápad, zničit ten most, když nám tady nechtějí dát další dělostřelecké prostředky, nebo spíš nám tady prostřílet, no. Dobrý. Tak jsme teda tady. Takže vystoupíme, ne? Okej. Okay. Jo, dobrý. Zasuneme se k mostu nalevo. Zničíme ho a potkáme se znova na lodi. Rozumím. Rozkaz. Vy dva za mnou. A co já, pane? Ty zůstaň na lodi, budeš u vysílačky.
brzo se vrátíme. Dobrý, no, takže tady máme další save a tady se teda s váma rozloučím a uvidíme se u 12. části, ne vlastně už u 13. části. Tak teda vlastně čau.